Čágo Bellos lidi, vítejte u videjka, který je dneska věnován spěračkám. Minulej nebo předminulej díl byly normální kecky Nike Metcon versus Reebok Nano a mělo to všechno vyjít v jednom díle, ale bylo to tak dlouhý, jsme moc upovídaný, že bylo ideální to takhle rozdělit na dva díly, abyste z toho něco měli a bylo to pro vás víc zajímavý. Takže dneska vzpěračky, bohužel vás Ondra z videa nepozdraví, protože vlastně to bylo přetáčeno a jak jsem již zmiňoval, nevěděli jsme, že to rozdělíme na dva díly, takže ještě jednou za Ondru, ahoj, zdraví vás, já vás zdravím vašich u nás a doufám, že se vám to bude líbit. Teď jdeme kouknout na dvě značky, které jsou vlajkovou lodí všude ve světě. No a na konci si k tomu ještě něco řekneme. Tak to sledujte a pojďte s náma vzpírat. Tak, my jsme se přesunuli do sekce weightlifting, neboli vzpírání, a máme tady neuvěřitelné boty, který jsem dlouho neměl na noze. Ty si možná ještě ani neměl nikdy, ne? Ty čtyřky. Hele, tyhle jsem neměl nikdy, ale na začátku mojí crossfitové kariéry jsem si kupoval vlastně Reeboky. Tohle jsou už podle mě nějaký to úplně novější. Taky jiné novější. Já mám snad nějaký lifting dvojky, tohle jsou... Ne, tohle jsou ty máš ještě crossfitovou verzi, řekl bych, která byla hodně podobná tomuhle, nebo aspoň podobná jo, s tím, jo, jo, že měla přesně. Dvě pásky. Přesně, tuhle tu mám. Tu starší už tu nemáme vůbec, to už je vyprodaný. Ale ta byla hodně úspěšná bota a vydržela taky všem. Jinak já musím říct, že já mám vlastně 4 roky tu botu a myslím, že mi vydrží ještě další 5 let, ale protože... Dokud budeš zvedat jenom 30 kg, tak ti to vydrží. To zas ne, ale... Měl jsem období, kdy jsem vlastně vzpěračky hodně používal, kdy jsem 90% tréninku trávil ve vzpěračkách a teď mám zase období, kdy vzpěračky vůbec na sobě nemám. Jo, takže to je i vlastně třeba věc, kterou jsem vám chtěl říct, že ne třeba za každou cenu je zapotřebí vzpěračky, ale zvolil bych radši pořádný vlastně kecky z předchozího povídání, který vám prostě třeba úplně stačí. Všechno to v tom jde zvedat. Teď jde o to, že v tomto se vám to bude zvedat líp. Tak. Ale zase kombinovat to, že něco si zvednu a skočím na bednu, tak ty boty na to vhodný nejsou. Až na dva typy, co tady jsou mezi nimi. Mm-hmm. Musím zmínit úplnou náhodu, protože dneska jsem přišel vlastně z Olympu Kamil Kučera, spěrač, který vlastně bojuje s Jirkou Orságem v olympiádu. A včera jsme si volali, dneska jsme se tady viděli, takže dobrá náhoda a my pro vás budeme točit s Kamilem vlastně video se vzpírání jak na snatch a jak na clean and jerk. Bude to až v listopadu, takže na to se určitě můžete těšit a tam ho schválně vyspovídám i jak se mu v tomhle zvedá, protože ten už v tom zvedá několik let. Tak, když si to vezmeme tady, máme tady zase Nike a Reeboky. Tak, máme tady spoustu bot. Já tady možná teďka dám stranou, aby se nám to sem vyšlo. Tak, a vlastně je tady nějaká sestava, jak šly ty boty po sobě. Romela z dvojku zná asi každý, který se setkal se spíráním. Nesmrtelná bota na olympiádách, všude vidíte tuhle botu, nebo vy jste viděli tuhle botu. Odolná, všem spíračům se s ní spírá úplně skvěle, kdo to myslí fakt vážně, tak vždycky tuhle tu botu měl, nebo ještě v ní cvičí. Pak přišla dlouho očekávaná a všichni se těšili na Romelu trojku, která byla pro spírače lehkým zklamáním, protože se zjistilo, že to vlastně není krok dál, ale krok trošku stranou. Byla to bota přizpůsobená pro crossfit, je lehonká oproti té Romalos dvojce, má měkkou hodně špičku, je to bota, kterou se dá skákat na bednu, celý ten crossfitový workout se v ní dá odjet. Takže to jakoby byla to bota pro crossfitery, ne pro spěrače. Takže spěrači se těšili dál a až potom přišla Romalos čtyřka. No za mě je tohle to úplně brutální monstrum jako. Co? Je to fakt pevná bota. Kdo se v ní tady obuje a vyzkouší to potom s naší osou, tak ucítí ty skvělé vlastnosti, které má. To na Nike se to fakt podařilo, klobouk dolů.
Zachovali totiž taky ty důležité věci, které ten spírač potřebuje. Pomáhají dva pásky k utažení. Někdo tady třeba má nárt, nebo vlastně tu, u té špičky má tam užší tu nohu, takže tím si to dotáhne. Je tady totálně zpevněná ta pata, nejenom ze spoda tvrdou podrážkou, ale i ze stran. Takže i pod velkou vahou ta noha se nerozplácne a ta bota to udrží. To jsou jako její hlavní věci, co má vlastně splňovat. Hmm. Jaká je životnost, jak už jsme se bavili na začátku, asi to je nesmrtelná bota, ne? Pokud... Ono hodně záleží, kdo v tom cvičí. Například tohle bereme jako nesmrtelnou botu, byť jo, přijdou lidi, že už jí mají a chtěli by novou, ale to bereme jako nesmrtelnou. Když přijde těžký spěrač a používá tuhle botu, tak ji zničí za nějakou dobu. Jo? Mm-hmm. Ale není to tak odolná, tohle zase je pevná bota. Všechno ukáže čas, je to nová bota. Ale podle toho, co, jak jsme si ji prohlíželi a ze zkušeností, tak tohle bude jiný bota, která fakt vydrží. Mm-hmm. A vypadá pěkně. Vypadá brutálně a vůbec bych nemusel jít do toho Reeboku, když vidím jako tyhle ty jako no, ono děla. Jsou prostě ty tábory, někdo má rád radši Reebok, někdo má radši Nike a to samé, jak bylo u CrossFitu, jak jsme ukazovali, tak to samé je tady. Ještě bych zmínil tuhle botu, která vlastně k těm Romalosům patří. Je jí totiž hrozně podobná. Je to vlastně, nechali jsme si udělat vlastní botu, není to náš vývin, je to vlastně značka Duvin, už ty boty dělá dlouho, je to stará bota, která je ověřena a všechno, co tam byl problém, tak ji vylepšili. Vlastně, když se na to podíváte, ta bota je téměř shodná jako Romelos 2. Je za poloviční cenu. Tady vlastně máme drop a ta špička 12 mm, tady je 19 mm. Ale kdo si tady do ní obuje, tak je fakt s ní spokojený a kdo to zase nemyslí, takže bych se chystal na mistrovství světa nebo do Tokia na olympiádu, tak tohle jim úplně stačí. Zároveň si ji oblíbili i crossfiteři. Má měkčí špičku a proto jakoby se s ní dá i dělat něco víc než jenom spírání a dřepy. Uh-huh. A je asi dostupnější pro více lidí. Je za poloviční cenu, no, uh-huh, přibližně. Když se ještě mrknu na ty Reeboky, tak myslím si, že udělali taky jako posun dopředu od té kecky crossfitový, co mám vlastně já, tak tam ještě nebyla úplně rovná podrážka, tady se dá říct, že je úplně rovná podrážka. Vím, že na to dbal hodně ten Kamil Kučera, který vlastně k nám přijel poprvé na seminář a doslova nás zmrdal, co to máme za boty, když jsme měli ty crossfitový Reeboky, a že tam byla trošku nadzvedlá ta špička, takže asi pro to spírání to není úplně dobře, ale jak je na tom Reebok? Je na tom cenově trošku líp než ten Nike? To se musím podívat. Takže Reebok se drží za 4699, no a Nike Romalos 5200, takže tam máme nějakých 500 korun rozdíl, když počítám. Mm-hmm. Což není už je takový. To o tom ideálně, když přijdou lidi sem a vyzkoušej si obě varianty a pak uvidí. Mm-hmm. Jinak vlastně oproti té crossfitové botě k tomuhle šli určitě správným směrem. Udělali botu, která je čistě na spírání, vybral si ji Jirka Osák. A vybral si ji tím, že si vyzkoušel všechno možné a je s ním moc spokojený. Mm-hmm. Tohle je potom další verze, která přišla před pár týdny. A to je ta úplně nejnovější Legacy Lifter 2 teďka. Vypadá tak trošku, já nevím, to je, záleží asi, jak se na to koukáte. No. Ano, zmizela delta, už tam zůstává ten znak, který si zmiňoval, jak se ti líbí, nelíbí. No, už tam nejsou dva pásky, už je tady jenom jeden pevnej. Má takovou jako vtipnou vlastnost, že on je sundavací. Takže když třeba suchejzi přestane fungovat, můžete si ho sundat, dát tam novej. A co je na tom to vtipný, je to, že zatím žádnej novej není. Jo, řešíme teďka s Reebokem, že když už je teda vyměňovací, za co se bude vyměňovat, aby jsme nějak sehnali, uvidíme, jak to půjde. Každopádně to je vlastně tady cílem. Stalo se snad asi dvakrát, že jsme řešili reklamaci,
toho suchého zipu. Mm-hmm. On má totiž takovou vlastnost oproti ostatním spíračkám, že nechytá kaničky. Jo. Ostatní se chytají a dělají se vám tam potom nějaký cucky na těch kaničkách. Tak tady u tohohle se to nestává a potom možná kvůli tomu je tam ta odolnost toho suchého zipu. Takže přidali suchý zip, nebo zesílili ho, dali jenom jeden. Jinak ta bota dostala jiný zpevnění té paty. Takže, ale pořád je to prostě tvrdá, pevná bota. Nevím, jestli je to lepší nebo horší, všechno ukáže čas, je to nová bota. Svršek, to je taky trošku jiný materiál, měl by být vzdušnější, prodyšnější. Všechno ukáže čas. Každopádně vzhledově to vypadá, že neudělali nikde chybu a že to, je, že to bude dobrá bota na spírání. Všechno je těžký. Je to brutální. Jo, lidi tady u těch bot, když se obouvají, tak si prostě takhle stoupnou a cítí se fakt jako pevně, jako prostě to máme, jako tom to chtějí, tohle tý spíračky. Což dělá i trošku ta hmotnost. Není to úplně její nevýhoda, spíš vlastnost. A, A tvoje vlastně zkušenost nebo zákazníků a opět z gymu, jaká varianta bot je víc využívaná tady u nás? Čemu se přiklání nebo už se to trošku jako dělí 50-50? No, 50-50 to může být, ale je to o tom taky, na co jsou už ty lidi zvyklí a co je profláklý, kamarád má tohle, tak oni to chtějí taky, protože na to mají dobrou zpětnou vazbu. Romlo z dvojky zná každej, chce je zase. Byli s ním spokojení, stačí jim to, taky jako co by chtěli víc. Takže to je jako profláklá, prodává se dobře. Romlo 4 je to nová bota, lidi se na ní těší, chtějí si to zkusit, vypadá dobře, chtějí taky. Mm-hmm. Tohle bota není tolik známá, každopádně kdo jí má, je moc spokojený, taky to doporučuje dál a za tu poloviční cenu je super. Reebok se prodává taky skvěle, je to dobrý vyzkoušet. Nemůžu zákazníkovi říct, tohle je skvělý, doporučím to oproti tomu ostatnímu. Každý má trošku jiný specifikace, i třeba trochu tomu tréninku, nebo má širší nohu po vyzkoušení a s tou osou, když si to vezmu, zatěžkají se, tak ucítí, v čem kde se cítí líp. Přesně, musí si jako přijít, co vyhovuje jim. Za mě jenom určitě, pokud se chcete zdokonalovat vlastně v technikách a baví vás spírat, tak spíračky asi jsou nedílnou součástí, určitě bych je doporučoval, protože jednak když je máte, tak už je to zase 100% a dáváte tomu maximum prostě a víc vás to baví. A je to i zdravější způsob toho cvičení. Začínají to používat prostě i cyklisti, reprezentace judistů, můžu jmenovat vlastně všechny sporty, které jsou. A kdo vlastně vrcholově něco dělá, zapojuje teďka to spírání do přípravy, do tréninku. Takže tyhle ty boty už má od nás opravdu spousta reprezentací českých a jsou s námi spokojení. Tak jo, Ondro, my ti děkujeme za vyčerpávající tady přednášku o botech. A kdyby si měl nakonec říct úplně jeden jako top produkt z bot, který je fakt oblíbený tady u zákazníků, nebo je třeba zase víc a nedá se to vůbec jako říct, no, co je ta vlajková loď jako musím těch lidí tady. A projít se, protože nemůžu říct po jednom produktu z bot, že je skvělej a používá se každá bota, vlastně má nějakou vlastnost. Například ještě třeba zmíním rychle tuhletu botu, která je jako velmi pohodlná, je to lehká, dá se používat na crossfit, je to vlastně spěračka a když jako můžu si jmenovat, tak třeba Jirka Karličík, Jirka Orsák, oba tuhletu botu mají, nemají na rekordy ani žádný závodění, mají třeba nějaký seminář nebo dělají nějaký kurz, je to pohodlná bota. Každá bota prostě má nějakou vlastnost. Reebok třeba přišel i s takovou, vlastně to je něco jako je Legacy, tak tohle je taková lehčí verze. Pro ty méně náročný, je taky levnější, třeba není tak pevná, jo? Ale úplně stačí. Takže každá bota má nějakou vlastnost, nemůžu ukázat na jednu, to ne, no. Ale jako, rád bych ti vyhověl, ale to nejde. Vždycky jako zajímá, víš, jako jestli fakt něco je, co lidi jako tlačí a fakt to mají oblíbený a třeba se jich jako ze 100 lidí najde 90, který prostě
fandí a vyhovuje mi jeden produkt. Spíš barevně bych mohl říct. Jako často lidi si kupují černé boty, což já jim říkám, že to je trochu škoda, je taky smutný, jo? Ale prostě jo, černá vandek ke všemu. Kamo verze jsou taky dost oblíbený, přičemž jsou lidi, kteří zase třeba já osobně, já kamo nemám, nemám ani jeden kus oblečení, nejsem ten typ, co nosí kamo. Takže prostě černá vítězí, ale jako ty boty tak úplně není, no. Tak jo. Tak jo. Děkujeme, bylo to super a zase se třeba někdy uvidíme. Dobře. Jo? Tak jo. Pecka. Čau. A vy to sledujte. Doufám, že jsme vám předali nějaký informace o těchto dvou značkách. Mně prostě celkově je pořád bližší ten Nike a zároveň jsem vám chtěl ukázat, vlastně tohle jsou moje vzpěrky, mám je snad 4 nebo 5 let, jsou úplně jak nový, samozřejmě teď v nich moc nespírám, ale tohle jsou Reeboky Lifter 2, vůbec nevím přesný název a myslím si, že budu mít ještě dalších 10 let, protože sbírám jednou za čas a jsou to taky držáci, vlastně to vydrží neuvěřitelné množství. I jak jsem již zmiňoval, vlastně potkal jsem Kamala Kučeru, tak doufám, že daná situace už bude lepší a natočíme pro vás 2 videjka o sbírání, samozřejmě detailní smeč, neboli snatch trh a nadhoz, neboli clean and jerk. Takže to je to, čím bych vás chtěl do budoucna zase přiučit i sám sebe zároveň, protože to spírání je prostě super věc a díky tomu to dělá spousta, nebo ten crossfit dělá spousta lidí kvůli spírání. Zpátky k botám. Pokud se rozmýšlíte, zda si je koupit nebo nekoupit, řeknu vám nějaký můj pohled na to a nějaké moje zkušenosti. Samozřejmě spousta lidí třeba spíračky vůbec nepotřebuje, stačí jim klasický metkony nebo nějaký kecky v čem spírají. Pořízení spíraček už je taková jakoby vyšší liga a takový vstup do toho to prostě dělat fakt jako v uvozovkách profesionálně a ladit, protože pokud se chcete někam posouvat a zdokonalovat techniku, tak ty vzpěračky jsou dobrá volba, zároveň vás to díky tomu zase víc chytne, baví vás to, pořádně vlastně slyšíte tu rychlost, když se dostanete pod osu a dupnete a máte v tom větší stabilitu. Takže to je za mě určitě super, jednak na to vzpírání a i třeba ty dřepy, overhead squaty pro ty z vás, co nemají zvládnutou dostatečnou mobilitu, tak samozřejmě, jak jste naklopený maličko, tak vám to hodně pomůže, ale je důležitý furt sebe posouvat, jednak mobilita a spíračky vás prostě nezachrání. Takže spíračky je vlastně jenom takový bonus a třešnička na dortu. Pokud začínáte s crossfitem a někde se objevují silový cviky spírání, tak není nutný hned kupovat spíračky za 5000, ale prostě časem třeba k tomu dospět a říct si třeba po 2-3 letech, že prostě tyjo, asi mě to baví to spírání, chci se tomu věnovat a prostě vidím teď, že je ideální krok si pořídit tyhle ty spěrky. To je ode mě, lidi, tady z B-Cross Gymu. Jsem rád, že jsem vás vzal konečně i do fitka nahoru se podívat, protože to tady moc nežije, jak za mnou vidíte. Samozřejmě se snažíme pořád něco dělat a zdokonalovat, tak doufám, že to poznáte, až se otevře. A my budeme doufat, že to bude co nejdřív a co nejdřív to tady s náma ožije a uděláme nějakou akci určitě společnou a doufám, že to bude ještě letos. Takže to je za mě a myslím si, že za spousta majitelů nebo spousta provozovatelů fitness center, protože je to opravdu těžký, držte se, lidi hlavně makejte. Samozřejmě je to těžký období pro ty z vás, kteří nemáte třeba kde makat nebo nemáte žádné vybavení. Musíte si něco najít, musíte si něco vymyslet a důležitý je nezbláznit se z toho a prostě věřit, že za chvilku otevřou a všechno bude dobrý.
Kdybyste náhodou se rozhodli koupit nějaký kecky nebo spíračky, kdy můžete zároveň ušetřit, když použijete slevový kód Vašek Mráz, Vašek Mráz bez háčků a dohromady je tam sleva od 10 až do 20%, záleží na té značce, kterou si vyberete. Každá kačka v této době dobrá. No a příští videjko se můžete těšit na pražírnu kávy, kde jsme byli vlastně, kde se nám vyrábí Chago Bello Cafaro a celkově jsme to pojali tak, abyste věděli, jak vůbec vzniká ten finální produkt od samotného počátku, takže vám ukážeme nějaký záběry, jak to sem přijede, jak to vůbec káva, jakoby, ten ovocný strom vypadá, i ten samotný produkt a jak to z něj vlastně skrz to zpracování pokračuje přes pražení až k vám domů do kávovaru. Takže na to se těším, protože si myslím, že to bude hodně zajímavý pro všechny, kteří se v tom nějak vůbec neorientujete a berete kávu jenom jako zrníčko. Pro mě samotného to bylo hodně obohacující a jsem rád, že jsem to navštívil. Takže to je do dalších dílů. No a snad zas budem něco dál vymýšlet a budeme mít chuť makat, protože tý chutě zatím moc není cokoliv tvořit, i když je třeba víc času v tomhle tom období, ale všichni víte a rozumíte, jak to asi myslím. Takže to je ode mě všechno. Pokud byste chtěli ještě podpořit Koupí Kafára nebo Merče Bikers Challenge, vašekmraz.cz, tam najdete úplně všechno a já se na vás budu těšit zase u dalšího videjka a hlavně makejte, popřípadě se procházejte venku a čerpejte energii. Ahoj!